Ahoj kamarádi, stojím tady nedaleko soutoku Zubřiny s jedním bezejmenným potokem, tak se vydám po jeho břehu. Myslím si, že ten potok bude mít potom několik rozvětvení, ne-li určitě, tak postupně se budu snažit rozklíčit každý z těch přítoků. Nevím, jestli se mi to podaří všechno dneska, určitě ne, jelikož je konec prosince a ještě je hodně, hodně brzy tma, tak si myslím, že tyhle výpravy budou zase poskládaný do více dnů. Tak jdem na to. Tak jsem přišel k prvnímu soutoku, kde se tenhle potok dělí. Po tom pravostranném přítoku teď nepůjdu, jelikož se ztrácí někde ve vesnici. Přes vesnici ani přes tyhle louky se mi teď jít nechce, protože ty louky jsou úplně podmáčený. Tak když tak někdy příště kouknu do mapy, kam to vlastně vede a zkusím se na něj někde napojit. A já budu pokračovat tady po tom hlavním levostranným přítoku. Přemýšlím, kudy to tady přeskáču. Teď. Když tady bylo takovýhle stavení, asi nějaká drubežárna nebo co, tak by tu mohla být i nějaká cesta. Ale žádnou nevidím. Vyplivlo mě to tady na kraji pole. Možná, že tu nějaká byla, ale už je to všechno převoraný. Kouknu se tady k tomuhle potoku. Je to vlastně ten potok, podle kterýho jdu. A tady koukám, že je mostek. No tak vida.
tak zkusím přejít na druhou stranu a jít po druhé straně po louce. Tak dostal jsem se sem k dalšímu rozvětvení. Tady ten přítok, na který teď koukáme, ten myslím, že je jenom pramen jako stružka z polí a z příkopů u cest. Ten teď zkoumat nebudem. Necháme si jako hlavní cíl tenhle hlavní přítok. Jsem tady u dalšího rozvětvení. Tady je hladina potoka docela zvednutá. Tady je jakýsi mostek, myslím si, že je to pod ním asi ucpaný. A taky bobr, který to tu určitě přehradil, tak se postaral, že je tady vody opravdu hodně. Přemýšlím, kam se teď vydat, po kterým rozvětvení. Že bych zkusil tohle? Uvidíme. Tak jo, odbočil jsem z hlavního potoku. A vydal jsem se po tomhle menším přítoku, tak uvidím, kam mě zavede. Ještě než půjdu dál, všiml jsem si, že jsem narazil na první prameniště. Tak ho omrknem.
ale potok vydatně pokračuje dál, tak jdeme dál. Je to tady kolem mě trošičku teď vykácený, ale začíná to tu krásně vonět lesem. No, les mi houstne. Pěkně mi houstne. Roklinka taky, kterou potok teče. Musím najít nějakou schůdnou pěšinku trošku. Dneska ten vítr teda fučí. Vymotal jsem se tady z nejhlubšího lesa. Pořád po břehu potoku. Jsem opravdu zvědavý, kam mě zavede. Ale takovýhle dobrodružo má člověk rád. V podstatě vím tady v lese, kde jsem. Ztratit se nemůžu. A zároveň nevím, kam mě ten potok zavede, jak bude vypadat pramen nebo prameniště. A podobně. Tak, je půl třetí pryč. Bude 3:15. Takže musím trošku pospíchat už, protože někdy za 2 hodky bude potom tma jak v ranci. Pro jistotu jsem si vzal s sebou čelovku, kdybych se trošičku zdržel, ale třeba nebude potřeba. Teď jsem musel od potoku trochu odbočit, protože jsou tady zase nějaký pokácený kmeny a křoví. Houby všude rostou. Ať se mi nesmíkne noha, nejde se mi už 2x komfortně.
Tak tady je ukázka, co s pramenem udělá vykácenej les. Ne, že bych byl už úplně u pramene. Potok pokračuje dál, ale tady hle je jedno prameniště, který sem přitéká a který tímhle vykáceným lesem je prakticky zničený. Je tu vidět ještě náznak koryta, že pramen pokračuje dál, ale jednak jít se tam nedá a jednak pramen stejně bude skrytý někde pod nánosy větví a ořezků z těch pokácených stromů. No jo, tak půjdem dál. Snad hlavní pramen bude lepší. Tak chtěl jsem se podívat do mapy, jak je tenhle potůček ještě dlouhej. Respektive jsem se podíval, ale zjistil jsem, že tenhle potůček, po kterým jsem se vydal, vůbec na mapě není. Tak nejenom, že je bezejmenej, ale vůbec není na mapě. Omrknem ho ještě chvíli. Tak tady máme koryto trošku rozježděný od techniky. Půjdeme ještě kousek dál. Uvidím, jestli konce dojdu dneska, a nebo budu pokračovat příště. Když vlastně nevím, kam potok, nebo odkud potok pramení. Tady vypadá, že se dostávám k nějakému prameništi, ale to může být způsobeno jenom těžkou technikou, že je to tady takhle vylitý. Jestli bude potok pokračovat dál nebo ne, uvidím, jdu ještě kousek. Tak prameniště ještě pokračuje dál, ale jak už se to tu mísí s těma listnáčema, tak už to tu je mnohdy zarostlý travou. Nic, jdu dál ještě kousek. Pramen ještě pokračuje. Už ne tak vydatně. Možná už se mi za chvilku ztratí. Někde v porostu. Co chvilku tu vyplaším nějakou srnku. Ještě si pořád pěkně teče. Jsou 3 hodiny, tak se pomalu vydám nějakou nábližkou na zpáteční cestu. A myslím si, že najít úplně to prameniště, takže se sem vrátím příště. Tady je to opravdu zase hodně zarostlý, i teď v zimě. Za chvilku se začne připozdívat a už se dneska vydávat nebudu. Tak vracím se pomalu zpátky. Takovou, jak by řekl saper, nábližkou.
A při řece se budu vracet domů. Slušně je koryto zaplněný. Vody je teď všude opravdu hodně. Tak, ahoj.